Dneska si něco řekneme o kartách v Zoner Photo Studio X. Díky nim totiž můžete dělat v programu více věcí najednou. a přitom všechno v jednom okně. Zdraví vás Pepa z týmu Zoner Photo Studio X. V našem programu můžete pracovat s takzvanými kartami a díky tomu zvládnout více věcí najednou. Jednoduše si tak můžete na jedné kartě otevřít zprávce s miniaturami, na druhé kartě třeba rozpracované úpravy v modulu vyvolat, no a na třetí projekt v novém modulu video. A nebo obráceně. Můžete si v druhé kartě odskočit do modulu vyvolat, upravit fotografii a potom se vrátit zpátky do té první karty, do modulu video. A tam znovu načíst projekt a máte zde upravené fotografie. V nové kartě se vám otevírají také fotografie při dokončeném exportu. Takže možná už s kartami pracujete, ani o tom nevíte. A jak s kartama pracovat? Je to jednoduché. Novou kartu otevřete kliknutím na tlačítko plus vedle aktuálně otevřených karet. Pokud jste zatím s kartami nepracovali, naleznete toto tlačítko tady vedle výchozí první karty. Vyberete modul, který se má otevřít a je to. Tady je zajímavostí, že tímhle způsobem můžete také otevřít nový prázdný modul editor. To se hodí, když teprve budete fotku tvořit, například novou koláž anebo nějaký banner. Další možnost, jak přidat novou kartu, je kliknutí na název modulu. Tady ale musíte přidržet ještě klávesu Control. To se hodí, když například chcete upravit nějakou fotku, ale zároveň si zachovat možnost procházet fotky v původně otevřeném správci a například je organizovat. Takže stisknete klávesu Control, najdete na název modulu, kliknete a máte fotku otevřenou právě v tomto modulu v nové kartě. Karty samozřejmě můžete také zavírat. Dělá se to křížkem a nemusíte se bát. Zoner Photo Studio vás upozorní, pokud by zavřením karty došlo ke ztrátě nějakých neuložených informací nebo úprav. To je všechno. Já doufám, že vám karty zjednoduší život a budu se těšit na viděnou u některého z dalších videí. Pokud se vám naše tvorba líbí, nezapomeňte olajkovat video nebo se přihlásit k odběru našeho kanálu. Tak ahoj!